přeju příjemný večer. Dobrý večer, děkuji především paní Heleně za to, že dala zázemí tuhle akci. Ono to není tak běžný a poté, co jsme se rozdělili se Slovenskem v roce 1993 a osamostatnili tu pozorka, jsem byl konfrontován docela často s otázkou mých zahraničních partnerů, přátel a i zákazníků z celého světa. Tenkrát víme dobře, že byl hlad po cestování do Česka. Takže oni se mě ptali, a jak se teď teda jmenuje tvoje země? A já jsem říkal Czech Republic v angličtině. A oni říkali, come on, ale počkej, to je politický, formální jméno. Jaký budete mít běžný jméno pro ten každodenní život, pro normální vztahy, normální řeč? A já jsem zprvu nevěděl a říkal jsem, že to je samozřejmě prostě Czech Republic. Takže jsem byl na tom jako naprostá většina populace. Ovšem, trošku jsem si v tom poslídil a zjistil jsem, že jsme si určili to krátké jméno. I v angličtině, nejen v češtině Česko, ale i v angličtině Čechy. Řekněme si teď, jak je to se základními atributy státnosti. Je to vlajka, pak je to určitě státní znak a nepochybně je to státní území. Všechny tyhle ty věci získávají vlastně jména a určení v moderní době odborníky. Dejme tomu, o vlajkách rozhodují vexikologové, o znacích heraldici, o území diplomaté a bohužel, ale je to tak, války a válečníci. Tak to bylo i v naší minulosti. O určení jména potom rozhodují lingvisté, geografové a historici, často v symbioze. Naprostá většina zemí světa, Evropy, má dvě jména. Prvním je jméno zeměpisné neboli geografické, také neformální nebo krátké. Druhým je jméno politické, formální a dlouhé. Tato jména, oba dva druhy jmén, mají své funkce a používají se a většina zemí s tím nemá vůbec žádný problém. To znamená, pro různé užití, pro různou funkci platí pro různá jména. Tady máme několik příkladů. Francie rozhodně republikou je a zdůrazňuje to, nebo je to součástí historie, v podstatě je to první moderní republika na světě, novodobá. Ale Francouze by nenapadlo říct anglicky I'm from the French Republic. Francouz vždycky řekne I'm from France. Podobně v Chorvatsku. Chorvatsko má podobnou historii jako my, to znamená teprve začátkem 90. let se nemírovou cestou na rozdíl od nás oddělilo od Jugoslávie a hned světu řekli, my jsme sice formálně Republic of Croatia, ale hlavně jsme Croatia. Říkejte, od té doby se etablovalo ve světě Chorvatsko tak, že nikdo nemá pochyb o tom jméno krátké. Tady malá odbočka, dělal jsem si malý průzkum ve světě, protože jsem v Chorvatsku dost často pracovně a obchodně. Chorvatsky umím, pohybuju se po světě i jinde. Jak pak lidé vnímají ve světě a jak znají a rozeznávají naši vlast, Česko a jak Chorvatsko? Bylo to prosím ještě před tím šampionátem, kdy se hodně zviditelnili oni fotbalovým, kdy byli ve finále. V průměru dvojnásobek lidí na celém světě, daleko, v Americe, v Ázii, ví, co je to Croatia, než co je to Czech Republic, nebo Czech Republic. Podobně Dánsko, Oman. Politická jména se v nepolitických souvislostech zpravidla nepoužívají. To znamená, jsme v tom v roce 1993 po rozdělení názvoslovná komise
Českého úřadu zeměměřického a katastrálního, což je zdůrazňuji zákonný orgán, který má na starost určování jmen, skutečně podle zákona. Ústy těchto 55 specialistů různých oborů stanovil jména v základních světových jazycích a v češtině pro naši novou vlast, oddělenou od Československa. Toto nikdy nestratilo platnost, toto rozhodnutí, to znamená určení, včetně anglického jména Czechia. Platí dodnes. Jak to bylo po tom rozpadu Československa? Zatímco Slovensko vždycky sebe samo vnímalo jako Slovensko snad v první řadě a teprve potom jako Československo, my v Česku jsme byli tak natolik identifikováni s tím bývalým státem, rozpadnuvším se, že jsme vlastně nevěděli a něco nám tam chybělo. Byť jak jméno Česko, tak jméno Czechia v angličtině je historicky dáno, byť nebylo tolik používáno v minulosti, k tomu se ještě dostaneme, proč, tak prostě my jsme nebyli jednoduše ochotni na to přistoupit, 1993. Je to jeden z hlavních důvodů, které se teď chystám vyjmenovat, proto, proč jsme vlastně tenkrát a do jisté míry dosud se soustředili na to výhradní používání jména politického, formálního a pro naši nechuť až, nebál bych se říct, averzi ke jménu krátkému zeměpisnému. Je to tedy v první řadě ten takový, jako, vnímali jsme to jako pahýl. Zůstalo nám něco, prostě zbytková část československého území, kterou jsme se báli nazvat vlastním jménem, protože jsme se předtím identifikovali s Československem. Jak už bylo řečeno, Slováci si to vyřešili zcela přirozeně a okamžitě po rozpadu. Dalším důvodem pro to je takzvaný hegemonický diskurs. Nesmírně si vážím pana prezidenta Havla. Udělal hodně pro naši zemi, asi nejvíc vůbec ze všech lidí v historii posledních 30-40 let, ale toto se mu nepovedlo. On zcela veřejně prohlásil, že když slyší slovo Česko, lezou po něm slimáci, ale pozor, v závěru svého života, když odjížděl psát svoji hru Odcházení do Ameriky, tak říkal, cituji zhruba, protože v Česku nemám klid, pojedu s tím tvořit do Ameriky. To znamená, že v závěru života se smířil i s Českem. A ono, chtějme nebo ne, jsou to spojené nádoby. To znamená, český výraz Česko a anglické jméno Czechia jsou propojené. Kdo často je to tak? Ne vždycky. Kdo nemá rád jméno Česko, nemá ani rád jméno Czechia. Takže pan prezident Havel měl takový vliv i na vnitřní a zejména v tomto případě na zahraniční politiku, že dokázal přesvědčit politiky a v podstatě i občany, že to není v pořádku, to krátké jméno. A že máme zůstat a že se máme držet jména Česká republika, anglicky Czech Republic. Podívejme se dále do minulosti, těch 100 let zpátky. A ono to bylo trošku podobné. Oni tam jsou i ty podobné trošku monarchistické relikvie a setrvávající tendence hrad, hradní stráž, koně, vyznamenání, standardy a podobně. Na rozdíl od pana prezidenta Havla však pan prezident Masaryk záhy po získání samostatnosti Československa dobře věděl, možná byl instruován svým nejbližším spolupracovníkem Edvardem Benešem, tehdy ministrem zahraničí, aby prosazoval nejen jméno
Československá republika, jméno politické, tedy v angličtině Czechoslovak Republic, ale i jméno krátké, zeměpisné v obou jazycích, Československo, Čekoslovákia. A to dalo by se říct navzdory některým odborným názorům ze světa. Připomeňme si článek v National Geographicu, dodnes velmi známém časopise, kde autor skutečně lituje v podstatě naší zemi, že má tak strašné jméno. A stačilo jenom pár let a v podstatě celý svět se o tom jméno dozvěděl a hlavně ho přijal, akceptoval. My jsme řekli, jsme Československo, Čekoslovákia. Říkejte nám to. A nebyl s tím žádný problém. Ta značka a ten brand používali obchodní označení, byl tak silný, že ještě dávno po rozdělení Československa a mnohdy i dodnes nám ve světě říkají Čekoslovákia. Setkávám se s ním docela často, ale to je proto, že je to krátké, jednoznačné, zeměpisné jméno. A že svět jednoduše politické jméno používané v nepolitických souvislostech akceptuje prostě stěží, anebo vůbec. Tady je nalevo, v levé části snímku je ten stav, jaký byl za první republiky. No a vpravo je stav, který jsem přesvědčen, by bylo logické, kdyby byl u nás. Bohužel zatím to ještě není. Ještě máme nějakou cestu před sebou. Ale je to úplně jasné. Pokud odmítáme slovo Česko, proč jsme tedy tenkrát neodmítali slovo Československo? Dalším důvodem je naše nadměrná příchylnost k tomu výrazu republika, angličtině republic. Je to tak, že v podstatě zprava doleva napříč celým politickým spektrem, historicky i v současnosti, všichni milují republiku. Ten výraz, on projevu dodá jakési noblesy v očích lidí, zejména v očích politiků, kteří chtě nechtě se řídí míněním lidí. Možná někdy víc, než by bylo nutno a než by bylo vhodné. Původní význam toho slova je latinský res publica, věc veřejná. Byl-li ovšem v roce 1918, kdy jsme se oddělovali od Rakouska a zdůrazňovali jsme to, že jsme republika, byli-li jsme v tom poměrně jedineční, na světě za stolik republik nebylo. A v podstatě tenkrát bylo lze položit rovnítko mezi republiku a demokracii. To znamená ten původní smysl toho slova. Tak později se to změnilo. Víme, pamatujeme po rozdělení Československa, že vznikla jedna ostře pravicová a pak nechvalně známá strana, která se jmenovala Združení pro republiku, Republikánská strana Československa. Dokonce v tom názvu to měli dvakrát, Sládkovci. Takže pravý okraj politického spektra, ale i ten levý. Podívejme se na několik trestných činů, které byly v platném právním řádu Československé socialistické republiky. Podvracení, rozvracení, trestný čin opuštění republiky. Ještě byly asi jeden nebo dva další spojené s republikou. Dejme si tady přirovnání. Prosím, pokud jdeme na hrad pro státní vyznamenání, přirozené je, že bychom měli slušně oblečeni v obleku, košili s kravatou, že bychom neměli jít v mikině. Na druhou stranu, pokud jdeme na plovárnu, no tak asi nepůjdeme v obleku. Ale to, pokud nadužíváme politické jméno Česká republika v běžném životě, v běžné řeči, je podobné. S tím to můžeme úplně srovnat. Navíc
Srovnejme to třeba, že bychom šli, chodili na plovárnu s Františkem Novákem a říkali mu na rohu tamhle: Františku Nováku, pojď se mnou na plovárnu. Nebo: Františku Nováku, pojďte se mnou na plovárnu, skočte do vody. Nebudeme mu spíš říkat normálně Františku jenom, nebo Franto. To je podobný, prostě nadužívání jména politického. Politici si myslí, že tím udělají lidu dobře a že tím dodají vážnost svému projevu. Ale ve skutečnosti, pokud se nad tím skutečně do důsledku zamyslíme, tak to je naopak. Tak to působí směšně. A zejména to působí, já bych skoro řekl, pokud si tady chceme republikovat, no aleluja, dělejme to, jenže ono, bohužel, ono to má vliv na to zahraničí. A my to transponujeme do té anglické verze a myslíme si, že když mluvíme horem dolem o The Czech Republic, že to je něco mimořádného a že jsme nějaká lepší nebo noblesnější země než ostatní. Specialisty jsou v tomhletom meteorologové, kteří skutečně používají slovo republika velmi často. Sněhové přehánky zítra zasáhnou celou republiku. Je to zbytečné. Podívejme se na další souvislosti. Jak ztratilo na renomé v posledních 100 letech slovo republika? Všechny různé země, třeba střední Afriky, v tomto případě jsou republiky. A zejména, co je důležitý, oni to strašně rádi zdůrazňují. Používají politické jméno i za nepolitických okolností, podobně jako my, ale na rozdíl od nás, kteří se tím připravujeme o svou tisíciletou historii, protože Česká republika je tu od roku 93, a nebo řečeno vnitrostátně v rámci Československa od roku 90. My tím vlastně, pokud to používáme, mažeme tu svoji tisíciletou historii státní, z tisícileté státnosti. Zatímco výraz Česko, potažmo Čechy a v angličtině, je použitelný pro celou minulost naší státní. Jenom několik příkladů republik. A opravdu typicky demokratická republika Kongo rozhodně není demokratická. To je krvavý režim, to je krvavá republika, pravdě. Od Středoafrické republiky jsem zachytil asi před 2 lety zprávu, že se oddělila jakási republika Logone. Fungovala asi půl roku, rok, pak o ní nebylo dál slyšet vůbec. Luhanská lidová republika za každých okolností, oni neřeknou Luhansko, oni řeknou prostě vždycky Luhanská lidová republika nebo Doněcká lidová republika. Podobně republika srbská, pozor, v Bosně a Hercegovině, to je mimochodem z našeho cyklistického výletu před 3 roky. Prosím, nezaměňujme, zatímco Srbsko jako takové, politickým jménem Republika Srbsko s hlavním městem Bělehradem, se sice pozdě, ono se podobně identifikovalo s Jugoslávií rozpadající se, jako my s tím Československem. Ale oni nechali Jugoslávii v roce 2003, kdy se v podstatě územně i ideově ta původní Jugoslávie úplně vyprázdnila, už když už odstoupila, odešla jim i Černá Hora. A od té doby říkají, my jsme Srbsko, Serbia, říkejte nám tak. A na rozdíl od nás prostě svět častěji chápe, co je to Srbsko nebo Serbia, než Czech Republic. Tam je bizarní, prosím, ten anglický překlad ještě, který si zvolili. Republika Srbska. Takže tohle je Republika Srbská, Bosně a Hercegovině s hlavním městem faktickým Banja Lukou, teoretickým Sarajevem. Jedna ze dvou entit Bosny a Hercegoviny. Velmi rádi mají bosenští Srbové republiku a slaví den republiky s mezinárodními kontroverzemi i vnitrostátními. Dokonce pokud jsme už u Bosny a Hercegoviny,
existuje jedna malinká republika, která čítá asi kilometr a půl, dva kilometry čtvereční. Jeden mafián si zařídil hotýlek a pár domů kolem toho a nějak se nemohl dohodnout, byl na hranici dvou samospráv, nemohl se dohodnout ani s jednou tou samosprávou na dodávce energii, elektřiny, nevím čeho ještě, a kousnul se a založil si Hajdučkou republiku. Hajdučka republika, prosím, také jedna republika. A používám výlučně politické jméno. Britská královna je panovnicí, ovšem panovnicí, řekněme si upřímně, z čistě ceremoniální funkcí. Nejsem monarchistou, ale vidím v tom určitý půvab a určitou garanci kontinuity. Takže spíš bych to považoval za pozitivní prvek, nicméně skutečnou moc královna nemá žádnou. Je to království. Za to tento pán má naopak nejvíc moci jako panovník v celé Evropě. Takže Alexandr Lukašenko, hlava Běloruské republiky, nejsilnější, to znamená, je to úplně obrácený. Vidíme, že často je to tak, že ty západní království, monarchie, západoevropské zejména, tak ve skutečnosti v původním principu a významu toho slova jsou daleko většími republikami než třeba Republika Běloruska nebo další východoevropské republiky. Tohle, prosím, jsou všechno jména politická naší země za posledních 100 let. Vidíme, že na rozdíl od jména zeměpisného krátkého, které je neměné na po tisíc let, tak jméno po tisíc let zpátky, tady myslím do té historie, tak jméno politické se může změnit každou chvíli. A co my víme, jestli nebudeme za chvilku něco jiného než republika? Sice nová generace je indoktrinována ve školách, kde jim učitelé opravují často výraz Česko jako nespisovný, což není pravda. Pozor. Česko je stejně oficiální jako Česká republika, podobně v angličtině Czechia, Czech Republic. Akorát to není formální, ale učitelstvo zatím to moc tohle svým žákům nezdělilo. Další problém je s tou zaměnitelností. Czech Republic znamená, pokud je to vyřčeno, Šeková republika, Šachovnicová republika a další asi 6-7 anglických výrazů. Tohle je, prosím, takovou trošku devolutní iniciativa pákistánských činitelů, nebo lépe řečeno, možná subalterních úředníků, kteří měli na starost návštěvu před lety premiéra Topolánka a progooglovali si Czech flag. Jasně, Czech flag je ta šachovnicová vlajka, kterou se odmávávají auta na závodních okruzích a dali mu to tady do Slavobrána. Tohle je, to mi poslal kamarád, tuším z Indonésie, možná, že je to Borobudur. Nedělejme si iluze, že svět ví a nebo tuší, co je to Czech Republic. Notabene, když obě ty součásti toho jména jsou zaměnitelné. A Republic, prosím, není to jméno, pojmenované. Republic je označení našeho současného politického zřízení. To je příklad několika jazyků evropských, jsou to veskrze vlastně všechny jazyky germánské. Kdy z jedné jazykové skupiny. Prosím, v roce 1993, po rozpadu Československa, v podstatě v zápětí všechny germánské jazyky s výjimkou angličtiny, které jsme to vnutili, to je Czech Republic. Všechny ty jazyky si našly samovolně svoje krátké jméno pro naši zemi, pro Česko. Svůj překlad slova Česko.
a používají to v běžné řeči, naprosto bez problém. Není to dokladem toho, že tu angličtinu k tomu nutíme my? Angličtina totiž je lingua franca a ona na rozdíl od těch ostatních jazyků světová, ona na rozdíl od těch ostatních jazyků daleko více dá na to, jak se ta daná země chce anglicky jmenovat. Takže v podstatě jednotlivé země světa určují nejen svoje jméno ve svém jazyce, ale i jméno anglické. Pár příkladů ze sportu. Buď si píšeme na dresy rovnou Czech, což ale neznamená nic jiného než čeština, český, česká, případně rozhodně to je adjektivum. Angličtina prosím nikdy nezaměňuje u názvů zemí světa adjektivum a substantivum, tedy přídavné podstatné jméno. To je podobné, jako kdyby si Francouzi napsali adres French, nebo Němci German, nebo Poláci Polish, nebo Rakušani Austrian. O nic lepší není taková obezlička, abychom se za každou cenu vyhnuli tomu krátkému jménu. Dáme tam malinké republik. Ale ve skutečnosti, co je důsledkem? Člověk nebo svět to vnímá jako Czech. A myslí si potom, že ta naše země se jmenuje Czech. Což je ale strašný, prosím. Já skutečně rostu z otázek, nebo z diskuze, u tohle jsem odposerchl diskuzi. Where are you going? I'm going to check. What are you going to check? Takže prosím, je to skutečně strašný, jako samoček o sobě. Zase příklad obcházení repre, možná, že to zní podobně jako ta republika. Tak si to tam napíšeme. Ale ve skutečnosti to znamená, že nikdo neví, jak se pořádně jmenujeme. Žádná země v Evropě, určitě, na světě nejsem si jist, ale nemá tak roztříštěnou identitu svoji v tomto směru jako my. Další obezličkou je Czech team. Ale prosím, to je olympijský výraz, který byl vícekrát používán na olympiádě, ale Czech team, vždyť to může být třeba SK Kopydlno, který vyjede na přátelák někam do východního Německa, nebo Dolní Bousov, nebo naše parta přátel, co jezdíme do Rakouska, my jsme Czech team, prosím. Ale rozhodně to není reprezentační tým, nebo synonymum pro reprezentaci. Zatímco my se dobrovolně zbavujeme, Rusku to zakázali na olympiádě kvůli nějaký dopingový aféře, Makedonie nesmí používat svoje jméno, teď se to možná změní, protože se to nelíbí Řekům, nějaké jiné zemi se to nelíbí. Ale my se prostě jména jednoduchého naše a oficiálního krátkého jména vzdáváme dobrovolně sami. Tohle prosím koláž, ilustrace té neuvěřitelné roztříštěnosti naší identity v minulých 20 letech. Já si myslím, že je prostor k přestávce, takže bych si dovolil takových 10 minut. Můžeme si paní vedoucí dovolit? Tohle vypadalo, že se blízká na lepší časy někdy kolem přelomu tisíciletí. Ovšem, velmi pěkný vizuál, jednoznačný, čistý, nadčasový, který byl vyroben pro Czech Tourism, státní agenturu, která má za úkol podporovat příjezdový cestovní ruch, tedy cizince do Česka, tak neprošel. Kvůli tomu jméno. Dokonce se občas někde to použilo, ale v podstatě to trvalo několik měsíců a
v Czech-Turismu bylo později nahrazeno tímhle heslem, doslova uhozeným. Člověk ani nemusí být marketingovým specialistou, aby cítil, že tohle prostě fungovat nebude. Nehledě na to, že je to do velké míry dehonestace toho politického a formálního názvu. Se jménem země bychom takhle zacházet neměli rozhodně. Pak následovaly tyhle bubliny v propagaci Czech-Turismu. Zase taková roztříštěnost a nepřehlednost, že prostě by nad tím zůstal rozum stát nejenom odborní kole. Teď už pár let je hlavním heslem Czech-Turismu tok. První, co nás trkne, je ta asymetrie. Zatímco Česko jakoby bereme na milost, tak bez ohledu na to, na faktickou věc, na realitu, že Czechia je překladem slova Česko, tak se to tady jako tak nějak bastlí a ten znak, jako má, on má najednou vlastně to Czech Republic Land of Stories, nehledě na ten význam, no to je další věc, kdy trošku je to protimluv. Republika zemí příběhů, prosím, zemí příběhů by mohl být nějaké knížectví, sultanát může být zemí pohádek příběhů, a republika, nevím. Ale podívejme se na to, ono to jako by spojuje, ale zároveň rozděluje, odděluje a opět to evokuje tu strašnou, nebo navozuje tu strašnou věc, že se jmenuje Czech. Což je špatný. V prezentaci Czech-Turismu se objevují takovéto perly. Prosím, jaké procento klasické hudby, které se poslouchá ve světě naší, asi tak vzniklo za České republiky? Možná jedno? Trošku podobný protimluv a další doklad toho, proč politické jméno nemůže fungovat v historických, kulturních a duchovních souvislostech. Tohle bych nerad vkládal do úst Czech-Turismu, to není jejich. Ale našli jsme to někdy před 3-4 lety v jakési prezentaci, možná, že to bylo ještě o nějaký rok dřív, takže zase doklad o tom, že prostě se bez toho neobejdeme, bez toho krátkého dne. Soukromé firmy těžko je můžeme nějak zásadně ovlivňovat nebo jim nakazovat, jakým způsobem se mají svoje výrobky nazývat a jak mají jméno naší země používat. Ale kdyby šli politici anebo veřejnoprávní média příkladem, tak jsem přesvědčen, že tenhle paskvil by se neobjevoval. On plzeňský pivovar dokonce zkusil zhruba před rokem a půl být zkušebně se nahradil to Czechy. Skutečně tam byla Brudin Plzeň Czechy a správně. Ale brzy to stáhlo, protože byl bombardován nenávistnými dopisy Čechů. Ne cizinců, ale Čechů. A tady se dostáváme k tomu paradoxu. Zatímco svět naše anglické jméno krátké bez problémů akceptuje, nespokojení s ním jsou Češi a zejména v poslední době cizince odrazují od používání jména Čechy. Další rozptýlení nebo rozrůznění má na svědomí prezidentská kancelář, kdy používá navzdory oficiálním jménům našeho státu, ať už Czechia nebo The Czech Republic. Tady by se docela hodilo to formální jméno Czech Republic, pokud rozlišujeme tu funkčnost a případy podle případů použití. Proč ne? Prezident of the Czech Republic, to je na místě, prosím. Ale rozhodně ne prezident of the CR, protože CR je mezinárodní oficiální kód Kostariky. Ono by to bylo na další vyprávění vůbec věc našeho státního stylu. Nejenom co se týče toho našeho jména.
naprosto roztříštěného do dnešní doby ministerstva, kde mají každá ves jiná ves, prostě prezentace směrem k občanům anebo ke světu je strašně roztříštěná. Dnešní postfaktické společnosti ani vlastně někdy tak trošku netušíme, kde ta pravda vůbec je. A někdy bohužel se náhodný křik dostává na stejnou kvalitativní úroveň a dostává stejného sluchu jako mnohokrát vyargumentovaný odborný názor. Takže nevíme vlastně, jak to teď úplně přesně je a jak to pan prezident myslí. Po tomhle zmatku konečně si někdo uvědomil, že to takhle dál nejde. Po tom, co bylo naše jméno prazněno, ohýbáno, zkracováno všemi možnými způsoby, svět si přirozeně po 23 let hledal nějaké si krátké jméno, ať už ve formě toho Czech, anebo CR, anebo Czech Rep, anebo Republic.cz. A my jsme ho v tom jenom podporovali a zdůrazňovali jsme to a rozrůzňovali jsme to nadále. Tak konečně došlo k rozumnému kroku a sice vláda až na hlas ministryně pro místní rozvoj Karly Šlechtové, která byla proti, jinak jednohlasně schválila záznam, provedení záznamu anglického krátkého jména do databází OSN a tím plnou oficializaci. Prosím, po těch 23 letech od toho rozhodnutí názvoslovné komise. Takže pozdě, ale přece. Znamená to, že pochopitelně žádná země světa s tím neměla žádný problém, jako třeba Řekové měli s Makedonií. Znamenalo to, že se postupně dostalo jméno, krátké jméno Čeky do různých světových databází, seznamů a z něj to postupně propadává, někdy pomalej, někdy rychlej, do různých organizací a k různým světovým podnikatelům, politikům. Pak se stává, což bude na závěr, ten si pustíme krátký sketch, příklad, kdy člověk přijede ze světa, používá zcela přirozeně slovo Czechia a my ho tak jako znejišťujeme. Je to to správně, já to moc nepoužívám a mně se to vlastně nelíbí. Ale v podstatě jediným argumentem proti jméno Czechia je, mně se to nelíbí. Je to argument. Já si myslím, že ne, že by o těchto věcech člověk měl skutečně přemýšlet svědomím všech souvislostí a dohloubky. Takže konečně se neobjevuje na naší mapě, tedy na našem území v Google mapách Czech Rep, jako tam bylo předtím, ale Česko a Čekia úplně normálně. Jsme normální, tradiční, demokratická země s dlouhou historií. Takže prosím, podobně jako země sousedící nebo okolní i vzdálenější. Občas se objevují i suvenýry a různé upomínkové předměty i v pražských ulicích se správným zeměpisným jménem naší země v angličtině. A těch příkladů je víc, dokonce i první signály ve sportu, před pár lety, ovšem nejsou to nějaké významné sporty, tohle tuším, myslím vpravo, kinball, nemýlím-li se. Zkrátka nejsou to sporty, které podléhají nějakým dotacím a nějakým řídícím orgánům. Ty se řídící orgány z toho chtějí jenom vyplout peníze z případné změny, ale pak si dají znak Scania na dres hokejisti a najednou to jde bez peněz a strašně rychle a nikdo o tom ani moc nediskutuje. I na některých českých výrobcích se objevuje a jeden z prvních politiků, kteří se nebojí. A prosím, my potřebujeme takové lidi. Potřebujeme vás, občany. Potřebujeme politiky, aby to prostě jenom používali. A nebáli si sednout za cedulku se jménem Czechia jako náš ambasador u Evropské komise v Bruselu, pan Jakub Dürr. Díky, pane Dürre.
tak dál, to je poměrně čerstvé. Další výhodou používání jména Čechy anglického je ta v podstatě kontinuita. Teď máme stejnou vlajku, jako mělo Československo. V dnešní době zkracování, zrušťování a zrychlování si prostě tam pár snůvek vypustí a je to. Na druhou stranu bohužel máme i negativní tendence. Dovolím si hodnotit, jako, že to opravdu strašně až ostudně, ale jako bohužel... A to je oficiální? Je to návrh zatím, bohužel si myslíme, že to, že není, nebude síly, která by to změnila. Strašně. Je to věc zvyku až zlozvyku. To výhradní používání Czech Republic anebo různých paskvilů. No. Takže musíme si prostě zvyknout normálně na jméno Čechy, ale není důvod, není jediného rozumného logického důvodu, abychom si nezvykli. Na pravidlo ZIPu jsme si zvykli 18 let, teprve tak jsem sledoval, že loni se to překlopilo. Do té doby se, myslím na silnici, to střídavé zařazování. My Češi si asi pomalu zvykáme. Prosím, tohle to je z velké části zásluha členů naprosto neformálního, nepolitického, čistě vlasteneckého sdružení, které se jmenuje Občanská iniciativa Česko-Čekia. Dovolil bych si zde přítomné dva členy, spoluzakladatele, kteří před 20 lety tuhle činnost krásně začali, jim poděkovat a popřát zejména Jiřímu. Jiří má totiž čerstvě nedávno narozeniny, takže gratuluji. Děkuji. A díky, že jste tohle, že jste nás nakopli. Bravo! Ale tady... Leoš! Takže se představují páry docenty Jiřího Felixe a Leoše Jelečka. To teda vzniklo prostě v Praze, i dva a někdo jeden. A pak nás kontaktovalo Brno, Moraváci, a stala se z toho ta iniciativa. A začalo to velkým shromážděním na Albertově za přítomnosti předních českých vědců a tak dále. Díky vám vši. Já bych si dovolil tady upozornit na velmi nadčasový dokument. Většinově tuším z pera Jiřího Felixe. Je to 20 let staré stanovisko geografů, jazykovědců, historiků a pracovníků dalšího k otázce oficiálního jednoslovného geografického názvu pro Českou republiku. Je to překvapivě současné. V podstatě nic se nezměnilo od té doby, kromě potvrzené oficializace jména Čekia v zahraničních institucích. A tady si dovolím upozornit na informativní stránky iniciativy, ve kterých vyvracíme mýty, skutečně mýty se krátkými jmény naší země spojeným. Jména tedy s tím anglickým jménem Čeky. A jenom si dovolím upozornit, zatímco Czech Tourism pracuje s rozpočtem 100 milionů ročně a sám přiznal, že v průzkumu nedávno dělaném třetina lidí akceptuje ve světě daleko jméno Čekia a dvě třetiny radši akceptuje jméno The Czech Republic, tak oni za několik miliard korun utracených posledních, možná 2 miliardy, za posledních 10-12 let dosáhli dvojnásobného úspěchu než my v občanské iniciativě našimi prostředky s pár vyrobenými pilníky a podobnými artefakty v zárově tisícinásobně nižší částce. Tady na závěr mapička s různými krátkými jmény naší země v cizích jazycích. Díky. Made in Czechia. Ano, brand jednoduchý, zatímco s Made in the Czech Republic, ono totiž ani úplně není jasno, jestli tam ten člen má být nebo ne. Takže prostě je to tak dlouhý, rozplizlý a neurčující, že Made in Czech Republic nebo Made in the Czech Republic se prostě neujalo.
ale made in Czechy a na rozdíl od toho ten potenciál má. Dejte se, komentujte. Koho jsem nepřesvědčil? Chtěla bych se zeptat, pletlo se, nebo jsem slyšela, že se zaměňovala Čečna s Čekyní. No tak, Czech Republic je výrazu Czech Republic podobnější než Čečnia výrazu Čeky. To je jedna věc. Druhá věc je, že je spousty zemí jiných, které mají natolik vyvinuté sebevědomí a natolik si sobě sebe váží, že by ani nenapadlo, aby používali politické jméno jenom proto, že ta druhá země má podobný krátký název. No a konec konců to není prostě státní samostatné území. Jo? Slováci si taky neříkají Slovak Republic, protože by si mohli plést se Slovení. Jo, to je podobné. Ono se to někdy pleše, Slovákia a Slovinie, ale rozhodně to není důvodem k tomu, aby Slovensko řeklo ne, říkejme si za všech okolností Slovak Republic. Vysvětlil jsem dostatečně, prosím. Díky. Tak když tak potom kuloár. Já bych k tomu možná dodal. Ještě bych k tomu měl jeden argument, že právě proto, že slovo Čekia není ve světě tak známé a je možná známější Čečensko, tak proto se to plete. Ale není to argumentem pro propagaci Čekia je právě to, aby se to nepletlo. Jo? Když ve světě budou vědět, že Čekia je Czech Republic, tak se nebudou plést s Čečenskem. Takhle bych to schrnul. Díky, to je dobrý. To je pátný. Výborně existuje vůbec. Že něco takového jako Čekia. Já jsem mám zkušenost osobní s prodavačkou černošskou v New Yorku, kdy se mě ptala teda odkud jsem. Já jsem řekl, že jsem z Čekie, nebo možná asi jsem řekl z Čekie, jako je to pár let zpátky, už tak nevím, jak jsem na to přišel. Nicméně ona samozřejmě nikdy to slovo neslyšela, takže jsem si to chtěla upřesnit, jestli z Čečny. Protože zřejmě z médií jako mnohem víc samozřejmě znala pojem Čečna, protože tam se něco dělo, zatímco ale to se dělo nic. Tady se nic nedělo. A co ty Moraváci? Prosím, ten moravský syndrom, to by možná zasloužilo ještě dvě, tři věty. Militantní moravisté, lépe řečeno než Moraváci, často proti výrazu Česko protestují. Ale vlastně ve své podstatě před těmi 20 lety pánové by mohli potvrdit, občanská iniciativa byla založena silněji v Brně než v Praze právě proto, aby zrušila tenkrát rozmáhající se používání výrazu Čechy pro celou naší zemi. Jo, takže, ale to je prosím úplně jasné a to je neměnný fakt a není to věc nová, že Česko se skládá z bývalých historických zemí Čechy, Morava a ten kousek Slezska. Podobně úplně analogicky Čekia rovná se Bohemia, Moravia, ten kousek Silesia. To je jasný, to je prostě fakt. Ale v podstatě výraz český jako adjektivum a Česko jako substantivum je úplně stejný. Akorát to trošku jinak vnímáme, ale jinak jako tam je jedno písmeno rozdíl. Notabene, česká může být odvozeno jak od Česka, tak od Čech. To znamená, vlastně fakticky těm moravistům by mělo víc vadit výraz Česká republika, protože by mohli říkat, když to je od Čech, ta Česká republika. Tam je totiž ten prvek zajímavý, že je u nás malikně vnímáno slovo republika nebo výraz republika, termín, jako jakýsi nějaký vyšší územní celek, jako federace. Ale tak to není. Republika může být San Marino,
která má několik kilometrů čtverečních. Rychle republiku si může založit tady oligarcha z Bosny a v podstatě to není. Republika, stejně jako jsem dokázal, že není nerovná se demokracie, tak stejně tak úplně nerovná se federace. Není to žádnej vyšší celek. Takže Česko je úplně stejně na tom územně a co se týče samosprávnosti správy jako Česká republika. Tak Republika Česko. To se dostáváme k tomu takzvanému, já tomu říkám, zbytnělý český adjektivismus, kdy my za každou cenu prostě používáme ty přídavné jména, ale světové jazyky nebo svět vnímá přídavné jméno jako skutečně přívěšek, něco přídavného, přidaného. To znamená, pro ten svět je hlavní ta republik, ten tým, a to Čech vnímá jako, no to je jako k tomu bokem. Jo, pokud to nevypíchneme, což je zase ta druhá chyba, o který jsem mluvil. My prosím znásilňujeme konkrétně jméno Chorvatska v češtině. Oficiálně je Chorvatská republika, ale v originále přeloženo je to Republika Chorvatsko. Takže ano, proč ne Republika Česko? Ale myslím si, že na to už nemáme. Ještě jedna poznámka k té Moravě. A ke nesouhlasu moravistů s jménem Česko potažmo Čeky. O co jiná je pozice, že to není v tom slově obsažena Morava? Ptám se, jak je jiná pozice Moravy vůči Česku, než třeba pozice rakouské, a teď zdůrazně funkční historické země, ne kdysi historické země, Štýrska vůči výrazu Rakousko. Vždyť jádrové území Rakouska bylo prapůvodně Horní a Dolní Rakousy. A dnes se skládá z mnoha spolkových zemí, které vůbec nemají ty Rováci problém s tím, že se jejich země jmenuje Rakousko. Pokud to teda nejsou jižní Tyroláci, jo, to je jiná kapitola. Stejně Německo. V podstatě. Ale zase ta regionální identita je tam poměrně silná, to znamená, že překvapivě jižní Tyroláci chodí na vysokou školu nejčastěji do Innsbrucku, do hlavního města, tedy rakouských Tyrol. Nebo vezměme si kanton Švic, který dal jméno celému Švýcarsku. Protestují snad z Tyčína, že se jmenuje Švýcarsko, že tam není obsaženo to Tyčíno a podobně. Těch příkladů je celá řada, konec konců ne. I Île-de-France, původně jádrová oblast Francie. Kolik je historických území, která se různě jmenují a nemají problém s tím, že se jmenují prapůvodně podle té oblasti kolem středního toku nebo dolního toku se. Znáček, český znáček, známe všichni, jak to, že si hokejový tým může změnit znak na toho zblázněného kocoura? Já nejsem hrál, mně se to nelíbí. Otázka je, jestli to není podobný nelíbismus, jako vyčítáme odporcům jména Čekia. Ale dovolil bych si možná požádat Jiřího, protože ten se vyzná hodně. Já s tou dámou naprosto souhlasím, samozřejmě, no to je nesmyslné, aby se státní znak upravoval podle, já nevím, návrhářské firmy, nebo já nevím, podle čeho. Jo, to je neskutečné. Každý musí být hrdý, když tam má toho lvíčka, ne když tam má... Podívejte se, já bych ještě na to navázal, nechápu, jak je možné a k čemu slouží to, že každé ministerstvo má své logo. Kolik to stojí, za prvé, výtvarně pochybné. Teď mi napadá třeba logo ministerstva zahraničí, které sice má dva, už je upravené graficky, no já nevím. Ministerstvo kultury má písmeno C, ministerstvo kultury má už druhé logo, kolik to stálo. Přitom to druhé, to C, připomíná copyright. Jaký ministerstvo kultury?
kolik se za to vydalo milionů, ano, potom pak se říká, stalo to miliony, no to nemusí stát miliony, samozřejmě na tom se vydělávalo naprosto nekřesťansky, že? Toto za druhé o žádnou náplň nebo nějakou ideovou myšlenku o to vůbec nešlo, kolik za to nahrabe příslušná firma, která dostala tu zakázku. Buďme otevření, teď o nic jiného nejde, než hrabat peníze. O nějaký státní zájem, ještě bych připomněl k tomu, dovolte, volně připomínám, třeba na rozdíl od všech známých třeba symbolů policie různých států, aspoň evropských, podívejte se na naši policii. Odznak české policie jsou 4 lípové lístky. To je státní znak. Podívejte se na Slovensko, podívejte se na Polsko, podívejte se na Německo, prostě kam chcete. Ta neúcta ke státním symbolům, ta hrabivost u nás je neskutečná. Díky, to je pánu. Teď si vezměme případ z toho sportu, loni triumfovala Ester Ledecká. My jsme to prošustrovali jako země, ten její triumf. Protože napsal jsem o tom nějaký blog do aktuálně.cz, je to k vyhledání, kdo by měl zájem. Jenom z toho vypíchnu. Korejský hlasatel, když vyhlašoval výsledky v angličtině, tak oznámil Ester Ledecká Čeko. Následně v tabulkách se to objevovalo jako Ester Ledecká Czech Team. Následně v jiných tabulkách ve výsledkových listinách se to objevovalo jako Ester Ledecká Czech Rap. Byl tam Czech House, jak se v tom má někdo myslet. Pokud by bylo všude Czechy, ano, tak hned máme zadarmo reklamu. Protože tam navíc ta reklama na olympiádě je taková, že tím, že je silně omezená komerční reklama, tak vlastně to jméno té země tam vyniká, svítí. A všechny normální země to vědí. Oni si na dres napíšou Německo nebo German, Deutschland nebo Germany, Polska nebo Poland, buď v tom jazyce té země, anebo v angličtině. Je to tak. Máme tady ještě jeden ten příklad té současné narůstající schizofrenie, kdy svět jméno Čeky akceptuje, protože už si ho někde přečet, znal, spadlo to z nějakých databází, tabulek a podobně. Návštěva předsedy kanadského parlamentu v Česku. Prosím, zvuk, obraz. Čeky a ale to jsou bude 3 roky, co se naše země oficiálně jmenuje i Čekia. Mezi českými politiky se ale název moc neuchytil. Ještě že k nám občas dorazí někdo ze zahraničí. The parliamentarians from both of our countries work together to identify different avenues for further strengthening the ties between Czechia and Canada. Of course, Canada and Czechia benefit from close trading partnership. I appreciate how smoothly you used to make Czechia because we still I'm still getting used to it also. And I'm trying to use it now. I was a chicken one. Yes, oh, of course, that happened, right? Děkujeme za pozornost a jinak už v kuloárech a přejeme pěkné zažití, pěknou konzumaci. Díky všem. Bravo!